V pátek 11. a v sobotu 12. ledna občané České republiky přímou volbou volili nového prezidenta, který na Pražském hradě od března nahradí Václava Klause. V prvním kole mohli vybírat z 9 kandidátů. Pojďme se nyní podívat, jak první kolo voleb dopadlo přímo ve městě Mladá Boleslav. Volební účast byla v Mladé Boleslavi nižší, než byl republikový průměr. K volebním urnám zde přišlo 59,7% oprávněných voličů. Nejúspěšnějším kandidátem byl v Mladé Boleslavi Karel Schwarzenberg, jehož volilo 25,6% mladoboleslavanů. Na druhém místě se ve městě automobilů umístil Miloš Zeman. Toho by v prezidentském úřadu rádo vidělo 20,6% obyvatel Mladé Boleslavi. Třetí místo obsadil Jan Fischer, který pozbíral 18,4% hlasů. Další prezidentští kandidáti na čtvrtém až devátém místě se v Mladé Boleslavi poskládali v tomto pořadí. Jiří Dienstbier, Vladimír Franc, Přemysl Sobotka, Zuzana Rojtová, Tatiana Fischerová a Jana Bobošíková. Oba kandidáty, kteří postoupili do druhého kola, budeme volit za 2 týdny, tedy 26. a 27. ledna. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.